20. ledna 1930 se narodil Egon Bondy, vlastním jménem Zbyněk Fischer. Egon Bondy, Nalezení slunce. Dlouho jsem chodil v lese, nenašel cestu a ztratil čas. Stále stejné jasné šero, stále stejný plamínkový mráz. Na obloze nic, na zemi nic, večer přivádí noc v ohlávce. Až když jsem se podíval z kopce dolů, uvidím slunce, sedí na krčí hromádce. Ty hvězdo červená, vždyť tohle je tvoje pravé místo. Sedět na bobku a pokorně do nebe hledět. Jak už musíš být unavena svým pokrytectvím, aby lidi o tobě nesměli pravdu vědět. Konečně podzim přešel stínem, zbytečnou letní oblohu. Je zima v polou září, topíme a já kamnům vypravuji obohu. Obohu mlhy, neboť naše duše je mlhou, k stáru čím dál víc houstnoucí. Obohu 5 stupňů nad nulou a obohu lidí tonoucích.